Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Avalonského mandátu, kde budu věštit z karet anděle hvězdného Avalonu. Já si tady teď vytáhnu jednu kartičku a podíváme se na to, co nás odděluje, nebo co vás odděluje od hojnosti, co je potřeba pochopit, vstřebat. Tak. Javamiel. Tak se na něj podívejte. Já si teď neuvědomuji, jestli tady někde dávám kartu. Radši si tak trošku šoupnu, kdybych ji tam pak chtěl vložit. A já se tady naladím na Javamiela. Duchovní zralost. Ještě to nevíš, ale už jsi duchovně dospěl. Odevzdej své bolesti, strach, osamělost, podoby utrpení, nepojmenovávej je již a zkrátka přijmi svou skutečnost takovou, jaká je. Splň si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej. Takže jsou tady vlastně tři poselství. Ještě to nevíš, ale už si duchovně dospěl. Tak to by mě zajímalo, kdo z vás to tak má. A kdo dospěl, ale ještě nepřevzal odpovědnost za svůj život. A kdo dospěl, převzal odpovědnost za svůj život, ale ještě ne za ten duchovní rozměr. Něco v tom duchu, že co vyzařuju, to si přitahu a podobně. A teď ta karta říká, ještě to nevíš, ale už si duchovně dospěl. Takže zkrátka na druhé straně sedí zřejmě dost z těch, kteří to neví. A možná se jenom diví, proč se mi děje, co se mi děje, proč zrovna já. A zřejmě si valná většina z vás přehrává tyhle ty otázky ve své hlavě. Proč se to děje mně? Proč se to stalo mně? Proč mě vyhodila z domu? Proč já jsem měl bouračku, proč mě se stal ten úraz a proč já jsem přišel o peníze. A doplňte si to, co vás tam trápí. Ještě to nevíš, ale už si duchovně dospěl. Ta karta neříká nic víc, nebo já vám jel, než to, že duchovní zralost je převzetí odpovědnosti za to, co se mi děje, tedy já už se neptám, proč se mi ty věci dějí, spíš jak s tím můžu naložit. Ano, to proč mi může pomoct se sklidnit, že to zjistím, jo, ale už hledám spíš to řešení, jdu víc do té mistrovské energie. No, dobře. Stane se mi, že mě někdo vyhodí z domu. Budu se ptát, proč se mi to stalo. Budu třeba i někoho obviňovat z toho, že se mi to stalo. Ale stejně po nějaké době dojdu k tomu, že jsem si to nějakým způsobem vybral. A že jsem se stoupil do života, že si tuhle tu zkušenost tak nějak jako odžiju. Já se tady sice směju, přátelé, ale také to mám za sebou. Není to něco, co bych neprožil, takže ne, aby mi tady někdo obviňoval, že se někomu vysmívám. Odevzdej své bolesti, strach, osamělost, podoby utrpení. Nepojmenovávej je již a zkrátka přijmi svou skutečnost takovou, jaká je. Takže já mám odevzdat svoji bolest, odevzdat svoji strach, odevzdat svoji osamělost. To znamená, budu sedět doma na gauči, bude mi smutno a teď já se v tom budu plácat. Nebude mi v tom dobře, nebudu se v tom cítit dobře. A budu si říkat, proč jsem smutný, proč se takhle cítím, proč. Duchovní zralost. Nepátrám potom proč a jen to odevzdám.
odevzdávám svůj smutek. Nelpím na něm. Nehledám zdroj toho smutku. Může jenom projít a může být pryč. A nebo může tam být a já ho průběžně odevzdávám nahoru. Nepojmenovávám ho jako smutek. Protože tím, že už ho pojmenuju jako smutek, mu přiřadím nějakou kvalitu. A co když to není doslova a do písmene smutek? Co když je to část nějaké lítosti, část nějaké traumatické energie? A já bych to shrnul jako smutek, tak to zavážu a vlastně nedovolím tomu, aby to žilo svým životem, aby to odešlo tak, takové, jaké to je. Tím, že to pozoruju, pojmenovávám, už to vlastně manipuluju, už to vlastně zamykám v tom momentu tady a teď, lpím na tom, takže nepojmenovávám, nehledám proč, odevzdávám. Takže můžu plakat a za chvíli už je to pryč a už se můžu smát. Nezasekávám se v tom, přijmu svoji skutečnost takovou, jaká je. Když přijmu svoji skutečnost takovou, jaká je, tak a zřejmě to bude předcházet spleť různých emocí, podob těch utrpení. A když přijmu svoji skutečnost takovou, jaká je, tak už to ve mně nebude vyvolávat tyhle ty pocity. Ale musím přijmout tu skutečnost takovou, jaká je. Jak to udělám? Začnu se očima dívat do reality. Já to mám tak, že když chci vyčistit svoji skutečnost od iluzí, tak si představuju, že mýma očima prostě proudí symboly reiki. Jo, že vlastně si jenom požádám v duchu o symboly reiki a hned to pálím jakoby do té přítomnosti. Jo, není to, že bych v tom byl vědomně, a já si požádám, a pak už se to jenom děje. Jo. A věci se pak vyjevují. A můžou ve mně vyvolávat různé emoce, strachy a obavy, ale já to vlastně odevzdávám. A zároveň se k tomu stavím, jak s tím naložit. Co z toho dobrého pro mě může vzejít. Splň si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej. Je třetí poselství přidružené k té duchovní zralosti. A tady to navazuje na to předchozí. Když přijmu svoji skutečnost, tak vlastně bych neměl, pardon, mně došlo pití. Ale já často říkám, že když se něco děje takhle s mým hlasem v pořadu, že něco se děje. Splň si své sny nejdříve ve svých představách, takže tak já počkám na tu správnou informaci. Třeba se mi uleví na těch hlasivkách. Hlasivky, komunikační čakra, předávám to, co vím, svoje zkušenosti, něco si tam odčišťuju. Dobře, bylo to moje. Takže teď si znovu vrátím k tomu poselství. Splň si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej. Dobře. Vezmu to čistě tak, jak to je. Splním si své sny nejdřív ve svých představách a pak vyčkám. Nic víc. Aha. A už mi to chodí. Já bych tady mohl tvrdit, že když přijmu svoji skutečnost takovou, jaká je, že bych to mohl narušit tím, že si splním své sny nejdříve ve svých představách. Že vlastně bych tím začal popírat tu skutečnost. A mně teď chodí, že ne všichni to tak musí mít, proto mě to zastavilo, že byste si měli procítit, jestli to, když sníte o něčem lepším, je únikem, a nebo jestli si to můžete dovolit ve své situaci. Snít o něčem lepším.
něco, že snít si ve svých představách může být také sebezáchovné. Díky těmto svým snům mohu pokračovat dál ve své cestě, v místě, kde jsem, v situaci, v jaké jsem, protože mi to dává naději, protože mi to dává sílu. Takže to není o tom vzít ty sny a zahodit je. Takže jsou tady tyhle dvě varianty. No vidíte, jak jsou nahoře chytrý. No mě vědí, kdy mě mají skorigovat. Tak jo, já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.